vysvětelné. A vlastně vytvořil jsem je na téma light. A vlastně v návrhové části jsem se nechal inspirovat vlastně svítidlama z 30. let, kdy bylo spojení koukaného skla s plochým sklem. Tak jsem chtěl vytvořit vlastně nějaké takové, když netradiční spojení, takže jsem vlastně vytvořil spojení plastu a skla. Jsou to vlastně, ten plast jsou takové desky, vždycky název to je polypropylen. A také jsem se nechal inspirovat konstruktivismem, to je vidět na tom, že jsem nechal vlastně na skvál jsem ukázal ty šroubky, které mají to spojené. A no, vlastně první jsem si vytvořil v počítači prostorový model, ve kterém jsem vlastně už vycházel. A pak jsem vyrobil vlastně potom počítačovém modelu jsem tady vytvořil skleněný model. Vlastně místo toho plastu jsem použil papír. A no vlastně. A ještě jsem vlastně, jak je to téma light, tak jsem chtěl taky pracovat s tím světlem a to jsem docílil tak, že jsem vlastně na světla zapojil elektronické stmívače, takže vlastně může stmívat podle potřeby. A použil jsem klasické žárovky kvůli tomu, aby šlo vlastně ony mění barvu, takže abych taky docílil změny nějaké barvy a nějaké atmosféry. Můžeš nám to předvést na kolaši, že máš systém. Takové věkostní krabičky, každé svítidlo se pohládá zvlášť. Asi podle potřeby, podle si můžete nastavit, jakou intenzitu chcete. Krásenské a že tam přiznal ty čepy, ty spoje,
jako nějaký obrácený prostě film nebo obleček, jo, a jsou tam, je tam přiznaný ten spoj a dořešil tu konstrukci až nahoru, kdy tam vidíme vlastně ty krytky, jo, aby nebyla vidět ta elektroinstalace. Takže působí to velice kompaktně a myslím si, že tady při této instalaci z toho stál takový jako nosný prvek v prostoru. Co se týká barevnosti, tak já jsem s barevností byl spokojený od začátku, i když jsme přemýšleli o nějakých malších odstínech těch sklovin a všechno to tak nějak směřovalo už z toho modelu, který se nám zatím neukázalo. Ale on mi uvláží proč. A ještě si nepohovořil o tom, že vlastně pod tou růžovou částí je sklo nějak nezušlechtěné a tady je nějak zušlechtěné. Zkus to nevím. Jo, vlastně tady tuto svítí bude nechané tady vleskne a tady jsem vlastně popískoval. A protože tady jsem chtěl toho druhého nejde vidět ta žárovka a tady jsem taky chtěl, abych ji nějak zakryl, tak jsem to vlastně opiskoval. A určitě si myslím, že to působí příjemně. To mi se to líbí, že jste tady třeba toho žárovka vyhlasnout tu strukturu a ten kontrast. No, ten detail, když je jako příjemný, že se tam jako zjemňuje, že ten kost s tím plastem, že tam materiál. Právě toto svítila jsem chtěla, aby byl právě to sklo tmavší a aby vlastně i pod tím plastem nějak jako víc šel, aby ten tvar té koule toho skla. No. A myslím, že by určitě i to bude. No, asi to je spíš do nějakých větších prostorů. Ale prostě, taková stylizace těch květních výstup, taky pěkné v tom kontrastu s těmi tváry. Že ty kulaté tváry jsou takové, když moc protivné jsou